Takže právě nevíme, kde jsme. Je to náš konec. Dochází nám cigaretu. Už se těžko dýchá a pocituju, že člověk už ani neví, to kolik nahráváš? Je. Jo. Že neví už málem, kolik je 2 a 2. Je to těžší, než jsem si myslel. Teďka jsem si snědl nohu. Snědli mi nohu a... No a Mia už taky není, byla dobrá, jako. Přišel jsem obsa. Byla dobrá, dobrý gul. Přišel jsem... Kotlikový takový. Přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. Stačilo mi odcházet. Jsme úplně na dně a nevíme, co budeme dělat. Já nevím, co budu dělat. Měj se humus má do salámu, to nám vystačí na týden. Tady jsou dva šerpové, oba dva mají týmové trička. Pouká silný vítr. Nevíme, jak dlouho to zvládnem. Budeme muset ulovit mamuta a udělat kožešinu. Právě jsem něco viděl. Pojďte za mnou. To je... Nevěřitelné, to jsme to snědli, jo. My jsme nějaké houby a nevím, co to bylo. Jo, tady, natož to je. To jsme jedli. To jsme papali, vidíte to? Z toho jsme si dali vaječinu. Roste to z koňského trusu. Mio, zkus to. A tak vajce taky nějaké byly už po cestě. Ty lepší salami, no. Ty malinké, ty dva oříšky. Pro popelku. Ne, Mio, tam nohu. Co kecaš, jak jsme ti snědli, vole. Však ano, to jsou ještě zbytky. Dívej, jak mu trhá nohu, vole. To je kus teulovek, vole. Ale nesmíme jej vyrušit, jsme proti větru. Pojďte za mnou, chodím opatrně. Tady vidíte něco neskutečného. To nevidíte nikde v životě. Jenom pod stolovou. Jestli tady jsme... Pod stolovou. Doufáme, že dosáhneme prvního vrcholu podstolové hory. Nevím, z jakého doby se to jmenuje podstolová, když jdeme už v ledu hodiny do kopce. Já jsem pod stolou každý pátek, píčo, ještě musím lézt do kopce. Dobře, ozveme se vám za 2 hodiny. Uvidíme. Zlatá Česká. Uvidíme, jestli ještě budeme žít. A pije. A pak, že pod stolem.